Druhá květnová neděle letos opět patřila svátku matek a v Líšnici také těm úplně nejmenším dětem, které v uplynulém roce přišly na svět. V prostorách kulturního domu se sešly nejen maminky, babičky a prababičky, ale také jejich mužské protějšky a děti. Vážené maminky, matky, vážení hosté, dovolte mi, abych vás všechny co nejsrdečněji nejen jménem svým, ale především jménem obce Líšnice přivítal na dnešní již tradiční oslavě Dne matek v naší obci. Odpoledne bylo zahájeno projevem pana starosty, který poděkoval ženám za jejich práci a připomněl jejich roli ve společnosti. Dále se ve svém vystoupení v krátkosti zmínil o záměrech rozvoje celé obce. Potom následovalo kulturní vystoupení místních dětí, které svými básněmi děkovali maminkám za jejich něhu a lásku a také přáli novým občankům mnoho štěstí do života. Letos byli v Líšnici přivítáni tito noví občánci: Viktorie Hopová a Anna Supíková. Po uvítání nových občanků nastoupily na parket členky různých tanečních kroužků z Mohelnice se svými tanečními čísly. Je škoda, že se ani letos nepodařilo zvolit vystoupení, které by alespoň trošku korespondovalo s danou akcí a slavnostní atmosférou, která byla navozena přivítáním malých dětí a oslavou svátku maminek, babiček a mnohdy i prababiček. Ještě štěstí, že závěr jinak příjemného setkání vylepšila hudební skupina Rytmus se svými již dobře známými písněmi a návštěvníci tak mohli nakonec odcházet domů s pocitem pěkně prožitého odpoledne.